Strana 61: Cvičení 2: Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Auto ujelo ve městě 100 km a spotřebovalo 9 litrů benzínu. Poté jelo 100 km po dálnici a spotřebovalo 7 litrů benzínu. Nakonec jezdilo 100 km mimo město po obyčejných silnicích a spotřebovalo 5 litrů benzínu. Kolik litrů benzínu auto průměrně spotřebovalo na 100 kilometrů. Takže zase ten průměr. Tak jak to vypočítám? Auto jezdilo 100 kilometrů ve městě, potom 100 kilometrů po dálnici a potom 100 kilometrů mimo město, po obyčejných silnicích. A spotřebovalo 9 litrů, 7 litrů, 5 litrů. Takže já si ty tři hodnoty sečtu, ty tři spotřeby, takže všechno to je 100 km. Takže 9 plus 7 plus 5 rovná se 9 plus 7, 16 plus 5, 21. No a teďka to byly tři typy silnic. Takže 21 děleno třemi rovná se 7. Kolik litru benzínu auto průměrně spotřebovalo na 100 km? Takže já odpovídám, že toto auto průměrně spotřebovalo 7 litrů benzínu na 100 km. Podívám se na, na to. Ano, výborně, mám to správně. No a já si myslím, že to B si můžete zkusit sami. Přerušte si video, vypočítejte a za chvíli si řekneme řešení. Tak máme, co jste měli počítat. Kolik litrů benzínu by auto průměrně spotřebovalo, kdyby jednotlivá spotřebovaná množství byla o 2 litry nižší. Takže co by to znamenalo, že ve městě ne 9 litrů, ale minus 2, 7 litry, 7 litrů, na dálnici ne 7, ale jenom 5, a mimo město ne 5, ale jenom 3. Takže to máme 7, 12, 15. A druhý silnic jsou 3, 15 děleno 3, rovná se 5. Čili i spotřeba nám klesla o 2 litry. Průměrná, výborně. Tak fakt, tak jsme se zase zabývali tentokrát průměrnou spotřebou.